Chytání much v domě je vynikající svisino okenní mucholapka. Snadno a rychle se používá a je mimořádně účinná. Odstraňte ochrannou fólii z přilnavých polštářků na zadní straně mucholapky. Přilepte mucholapku na sklo do spodního rohu okna na slunečné straně. Mouchy láká slunečné světlo, vlezou do pasti a chytí se. A co víc, mrtvé mouchy nejsou vidět. Když je mucholapka plná, odlepíte ji z okna a vyhodíte. Svisino okenní mucholapka chytá mouchy čistě a diskrétně. Kupte si jednu hned teď.